Ahoj, vítáme vás u prvního dílu našeho podcastu 2 na 1. Já jsem Ondra. Já jsem Filip. A naším historicky prvním hostem je trenér mužského A týmu Adam Konečný. Koni, vítej. Ahoj, zdravím všechny. Díky, že jsi našel cestu, že jsi na nás udělal čas a já se tě hnedka zeptám, ty nejsi jenom trenér A týmu, ta tvoje role v klubu je trošku širší, tak jenom jestli bys mohl divákům na začátek osvětlit? Je to tak, v podstatě ta škála těch věcí, co pro klub dělám nebo vytvářím, je samozřejmě jako velká, ale ta primárně je vedoucí toho florbalového centra mládeže a součástí toho je samozřejmě trenér A týmu mužů, teď už po loňské sezóně, že jo, po minulým květnu, takže to jsou asi ty největší dva pilíře a do jisté míry se starám s klukama, s celým tím týmem o teď už vzdáleně marketing a sociální sítě našeho klubu, ale primárně bych asi uvedl, že šéf trenér našeho klubu a hlavní trenér A týmu mužů. Pojďme se teďka chvilku věnovat tvé florbalové hráčské kariéře. Vlastně začíná si v 6 letech. Jak se k tomu sportu vůbec dostal? Tak já jsem v podstatě vyrůstal u Sokola Brno 1 na Sokolské ulici, takže v podstatě když jsme hledali můj první kroužek, tak jsem šel do Sokola a tam mě napadlo, že by něco mohlo být s rodiči. Takže můj otec mě tam zavedl, bavila mě hrozně všestrannost, sporty s tím vlastně jakoby spojený, ať už nějaká atletika nebo průprava různých sportovních her. Ale potom se mi tam líbil florbal, takže jsem zabřídl do malé tělocvičny na Sokole Brno 1. Tam jsem vlastně začal hrát pod trenérem Robinem Šimíkem, který mě v podstatě potom provázel, dejme tomu v Sokole Brno 1, v nynějších Gulliverech až do nějakých starších žáků. Takže ta tvoje kariéra florbalová je vlastně spojená jenom s Brnem, Gulliveři, Bulldoci. Potom se zase vrátil v roce 2014. Proč se tak stalo? Ono to bylo v podstatě tak, že myslím si, moje výkonnost byla v tom věku staršího žáka nadprůměrná v té době, takže v podstatě hledal jsem nějakou další alternativu ze Sokola Brno 1, ještě tenkrát, kam by jsem se mohl posunout. Míra Mikšl mě jako prezident tehdejší i aktuální mě oslovil, jestli bych to nechtěl za Bulldogy zkusit. Pro mě to byla velká motivace, protože to byl tehdy klub, který byl rozdílový a v tom Brně byl v podstatě jako jedinej na takový úrovni, takže jsem tam šel, odehrál jsem tam spoustu let a když jsem byl vicemistr v G2 lize juniorské, tak jsem hledal další herní vytížení, protože samozřejmě ten tehda extraligový kádr mužů byl extrémně jako nabitej, že jo, od Toma Ondruška jako toho nejmladšího až po Libora Schneidera, že jo, Bulldoči legendu, takže v podstatě jsem hledal co a jak dál. No a protože teď už s Gullivery jsem měl velmi dobrý vztah a vyrůstal jsem tam, takže jsem se ozval, jestli by nějaká forma střídavých startů nemohla být jako stěžení to v tom mým případě. Gulliveři se tomu nebránili a tak jsem tam v podstatě plynule se jakoby přesunul. Já jsem mu toho samozřejmě trénoval s tou extraligou, snažil jsem se, aby mě to posouvalo na obou dvou kolejích, ale převážně a ta priorita byla vlastně v Gulliverech a vedlo mě k tomu to, že jsem chtěl mít větší ice time a být někde v té lepší roli. A nevadil ti třeba ten velký rozdíl mezi ligama? Gulliveři tehdy hráli národní ligu a když se potom vracel zpátky, tak nebyl to šok zase do Superligy? Jo, máte pravdu, no. Tam ten rozdíl byl. Pamatuju si ty první tréninky v Gulliverech, kdy jsem nečekal, že budu až tak jako dobrý, až mě to jakoby spíš zarazilo, ale vlastně tím, že jsem pořád trénoval s tou extraligou 2x týdně, tak vlastně jsem to ani nějak nepocitoval. Jako, cítil jsem se tam samozřejmě líp fyzicky, cítil jsem se na těch gulliverských trénincích i prostě výkonnostně daleko jako lepší, ale já jsem v podstatě bral, že to je nějaká moje cesta a nepřemýšlel
jsem nad tím až tak jako do hloubky, no. Říkal jsem si, že prostě furt vím, proč to dělám a co chci dokázat a k tomu jsem směřoval, no. V sezóně 18-19 potom přišel ale sestup ze Superligy. To už si byl součástí toho týmu. Ten tým byl tehdy hodně mladý, ještě mladší než vlastně je letos nebo loni, a to je hodně mladý i teď. Jak bys ty dva týmy srovnal? Ten letošní a ten, co byl tehdy? Vlastně, když jsem se vracel do Bulldogu, potom už trvalé vlastně po Gulliverech, kde jsme absolvovali několik semifinále Národní ligy, nepodařilo se nám to a chtěli jsme vlastně to posunout dál, ale prostě z jistých důvodů to jakoby nešlo, pak tam byla obměna trenéra, složitá situace v Gulliverech, tak Bulldoci hráli, myslím, u toho, kdy my jsme v Národní lize hráli semifinále, tak Bulldoci tehdy hráli, myslím, playdown, možná 2krát po sobě, jestli se nepletu, možná mě to teďka bude jakoby mást a změnili trenéra. Hlavním trenérem se stal Rostja Kohut, který vlastně u toho byl i mým šéf trenérem v klubu, protože já jsem vlastně v těch Gulliverech jenom hrál, ale stále jsem vlastně trénoval v Bulldocích mládež. No a tím, že jsem měl s Rostou blízko, tak jsme řešili tu moji výkonnost. Rostě mě chtěl vlastně zpátky, takže jsme potom jakoby udělali přestup vlastně, nebo přesun zpátky jakoby do Bulldogu. A ta sezona se nám nepodařila. No. A my jsme ten tým měli extrémně mladý. Rostě vlastně razil způsob omlazení, hodně velký omlazení toho týmu, to znamená, někteří hráči byli odejti a někteří odešli, takže ten tým se hodně omladil a my jsme samozřejmě do té extraligový, možná už tehdy superligový sezony vletěli jak úplně jako extrémně malí děti, když bych to teďka porovnal zpětně a ne logicky, ale sestoupili jsme, protože nám chyběla obrovská zkušenost. No, ty hráči, kteří tam přišli, včetně mě, ačkoliv já jsem furt měl tu jakoby bezprostřední zkušenost s tím tempem, s tou úrovní ty soutěže, tak ti kluci, co k nám přicházeli, byli taky z Národní ligy nebo z jiných regionů a nebyli na tom úplně tak jako dobře. Takže ačkoliv to byl skvělý tým lidsky, tak výkonnostně to bylo samozřejmě horší a proto jsme bohužel tu úroveň té soutěže museli opustit a o to horší to bylo, když jsme to museli opustit vlastně s městským rivalem, že jo? Kde byli ty hráči, kteří původně se vlastně tomu hlavnímu trenérovi do toho kádru nevlezli a proto odešli nebo se přesunuli právě tam. No. Jak ty vzpomínáš na tu sérii Playdown s tím hat-trickem? Já osobně teďka zpětně, když se nad tím zamýšlím a zamýšlel jsem se i teď po cestě sem, protože jsem viděl, že to samozřejmě padne, nějaká taková otázka, tak já velmi dobře, protože mě se osobně jako dost dařilo. Já nevím, jestli budu mluvit pravdu, ale myslím si, že ve 3 utkáních jsem možná bodoval po sobě, nebo ve 2, možná dokonce 2 body na zápas jsem tam měl ten první víkend, nebo jak to vlastně vycházelo. Mně se to jako z toho osobního hlediska podle mě hodně dobře podařilo, ale týmově to bylo samozřejmě velký selhání, protože sestoupit s městským rivalem, který se o to taky dlouhodobě snažil a ještě jakoby po té situaci, co se nám stala s tím omlazením, když nás ještě vyřadí vlastně ty mý bývalí spoluhráči, se kterýma jsem trénoval, tak to samozřejmě bylo jako hořký. No, takže jediný, co na tom vidím, že bylo pozitivní, byla divácká návštěva, protože na všechny ty zápasy chodil prostě mrak lidí a to bylo jako perfektní, ale co se týče stránky jako florbalové ze pohledu Bulldogs Brno, tak to na to vzpomínám nerad. No, teďka pojďme na sezónu, na kterou možná vzpomínáš radši, aspoň z toho osobního hlediska, 2021-22. Tam se ti totiž velmi dařilo, byla to tvoje nejlepší sezóna za muže. A já bych rád slyšel se srovnání s tím týmem, který vybojoval Superligu loni. V čem byl rozdíl, že to ten tým dotáhl oproti tomu, kde si vlastně ještě pod Mirou Vybíralem hrál? Věkový průměr tam možná bude v podstatě podobný. Teďka jsme mladší, teď jsme ještě mladší, než jsme byli, nebo tak nějak podobně, si myslím. Pokud se nepletu, byla to ta první sezona po sestupu, nebo ta druhá? Asi ta druhá po sestupu, si myslím, to byla, protože ta první nás zastavil podle mě covid. Takže No tam 2 dokonce zastavil covid. 19-20 už si pamatuju. Ještě tu další. Ano, já jsem vlastně při tom sestupu z té Superligy,
vlastně v souboji s Radkem Krajcigerem v posledním zápase základní části s Českou Lípou, pokud se nepletu, tak se mě vlastně poranili vazy v kotníku a v koleni, takže jsem měl částečnou rupturu vlastně skříženého vazu v koleni a přetržený vazy v kotníku, takže já jsem ty 2 sezóny, ačkoliv byl covid, jsem se na to hrozně připravoval, protože jsem potřeboval to prostě zaktivovat, nakompenzovat a posílit. A do té sezóny to si pamatuju, ta se mi podařila fakt jako dost a na úroveň první ligy a bylo to tím, že jsem byl dobře fyzicky připravený. Ačkoliv moje hra třeba tomu tak úplně neodpovídala, je známý, že jsem se úplně netolik chtěl vracet, ale fyzicky jsem byl velmi dobře připravený a proto si myslím, že to mělo odraz i v té hře, protože dával jsem branky, cítil jsem se dobře a tím, že jsem se cítil dobře, tak jsem prostě přemýšlel jenom nad tím florbalem, no, takže myslím si, že to je ten asi největší nebo nejsilnější důvod, proč se mi to tak jako podařilo. A samozřejmě nebudu lhat, extrémní souhra liney, ve které jsem byl, kterou jsme v podstatě tou chemii, kterou jsme měli i mimo tu hrací plochu, posouvali neuvěřitelně jako každý týden, každý měsíc prostě strašně jako rapidně nahoru. Vlastně Honza Vojtíšek s Mirou Kladivem, to byly stavební pilíře ty obrany, no a s Martinem Gerlickým a s Matesem Němcem, s praváčkem, že jo, který uměl střílet, tak nám to prostě extrémně dobře jako pasovalo. My jsme tam měli rozdělený neuvěřitelně role, kluci věděli, co umím já, od čeho tam jsem, já jsem zase věděl, od čeho tam jsou oni, navzájem jsme na sebe makali, upřímně já teda moc na ně nemakal, ale oni na mě makali všichni jako hodně, ale věděli, že samozřejmě, když budu mít balon, tak se pokusím dát gól. To si myslím, že bylo i propsaný v těch výsledcích nebo v těch statistikách. A proto si myslím vlastně, že to byla ta moje nejlepší sezóna v té první lize. No, takže si zažil teda postup nebo boj o postup jako hráč, jako trenér. Co jsou větší nervy? Být na té lavičce nebo být přímo v dějišti? Těžký. Asi nečekaný, ale já myslím, že v pozici toho hráče to pro mě bylo daleko těžší. Protože když jsem byl hráč, tak jsem na tom hřišti chtěl strašně moc být. Já myslím, že jeden ten zápas té baráže jsem hrál podle mě 5 minut v kuse. Takže jsem prostě neslezl Davida Kieslinga a celý vlastně ten realizační tým jsem absolutně neposlouchal. Byl jsem v tom takovej trošku sebestřednej, ale cítil jsem, že to musím rozhodnout, protože jsem věděl, že jsem měl formu a nechtěl jsem tam pouštět ty kluky. To byla taková moje trošičku horší vlastnost, abych se přiznal. A dlouhý střídání, že jo, to mě taky dost charakterizovalo, no, takže to bylo takový těžší. Ale z pozice toho trenéra jsem prostě věděl, že s tím nic neudělám. Předal jsem před zápasem, v průběhu zápasu to největší know-how, tu největší prostě snahu, kterou jsem měl těm klukům. Věřil jsem jim na maximál 100%, nikdy jsem o tom nepochyboval v těch zápasech. Jestli jsme prohráli nebo vyhráli, vždycky jsem jim věřil na 100%. A proto si myslím, že ta role toho hráče byla pro mě těžší, protože když jsem na tom hřišti nemohl být, tak jsem se hrozně trápil. Ty jsi jeden čas i hrál, i trénoval nějaké ty mladší kategorie. Kdy tě to napadlo, že bys mohl se dát na tu dráhu trenéra? Když jsem byl ještě na střední škole, myslím si, že v prváku, tak jsem vlastně hledal brigádu. Tehda jsem trénoval i v Sokole Brno 1 s Robinem Šimíkem i ve všestrannosti nějaký mládežníky, ale věděl jsem, že už prostě přejíždět furt tam a zpátky a po škole na jinou halu, než tam, kde jsem prostě měl tréninky, že to mě jako nedává smysl, takže jsem přišel vlastně za Mirou Mikšlem, že by se měl zájem o to trenérství vlastně v Bulldogs Brno. Domluvili jsme se na nějakých podmínkách tehda při střední škole. Bylo to pro mě velmi, velmi zajímavý, protože mě nastavili takový model, kde jsem byl schopný se třeba ještě po škole učit na hale, potom jsem mohli trénovat děcka. Moje první kategorie byly LFci. Já jsem si vlastně prošel tou přípravkou v nějaký průpravě s Rostou Kohoutem, teď už s mojí ženou, že jo, Gabčou, a dostal jsem vlastně na starost Elevy společně s Davidem Sládečkem a s Gabčou Komínkovou, že jo, s ženou Komece. Tím, že vlastně David hrál hodně tu extraligu, potažmo Superligu, tak jsme tam často bývali třeba na zápasy jakoby ve dvou.
No, měli jsme nějaké nastavení, postupně to jakoby gradovalo, Rostě byl můj šéf-trenér, takže jsme se o tom jakoby hodně bavili. A každý rok jsem vlastně postupoval dál a dál, vychovával jsem si ty ročníky, začínal jsem u nějakých ročníků 0,5, takže postupně ty 5 vlastně šly se mnou nahoru, já jsem taky postupoval, ne úplně vždy, ale postupně vlastně takhle opty 2-3 roky jsem vlastně šel nahoru a až mi to vlastně dovedlo k tomu, když jsem byl v nějaký ty jakoby důležitější kategorii, třeba těch starších žáků a u toho jsem hrál, takže mě to vlastně napadlo z toho důvodu, že jsem hledal brigádu a chtěl jsem si přivydělat nějaký peníze a myslím si, že jsem tomu florbalu rozuměl, takže jsem se rozhodl, že bych chtěl trénovat. A to trénování, pomohlo ti to třeba nějak v hráčské kariéře, že jsi vnímal ty věci jinak, dokázal si sám třeba něco analyzovat nebo vyhodnotit? Určitě. Když jsem hrál, tak jsem vlastně, přiznám se, moc jsem se jako nevzdělával takhle jako hráč. Já jsem prostě poslouchal trenéry, snažil jsem se koukat na nějaký zápasy. Tehdy to ještě v televizi nebylo tolik, jak je to třeba teďka, že nebylo to na dosah ruky internetu, že Sporty TV a Český florbal TV a ČT Sport, prostě hodně jsme to hledali na tehdy ještě čfbu.cz, takže tam jsem jako se snažil hledat nějaký jako zápasy, ale tím, že jsem začal potom trénovat a v té roli toho trenéra bylo daleko víc informací, seminářů, videí k dispozici, tak to mě jako začalo posouvat a myslím si, že i ta moje hráčská výkonnost díky tomu, že jsem šel trénovat a musel jsem změnit i mindset jako přístupu k dětem, slušně se chovat, připravovat se na tréninkové jednotky, protože Rostěla to hodně vyžadoval. My jsme prostě měli jako nastavenou nějakou koncepci a my museli jsme plnit tréninkové plány. Tak jsem se nad tím zamýšlel, hledal jsem vždycky nějaké prostě možnosti, jak zlepšit ten trénink nebo cvičení, prostě jako posunout dál, jak to zlepšit. A myslím si, že i díky tomu jsem se zlepšil jako hráč, protože jsem si to třeba mnohdy i zkoušel ty cvičení pro ty děti dělat. Kariéru si vlastně hráčskou ukončil před tohle sezónou. Proč tak brzo? Vlastně minulou sezónu, než jsem nastupoval, nebo vlastně před tady tou postupovou sezónou, já jsem oznámil vlastně konec, protože mě bolelo to koleno, už jsem měl daleko větší tu trenérskou jako zátěž, to znamená starší žáky, byl jsem vlastně na jednom finále mistrovství republiky, tam jsme neuspěli, věděl jsem, že ten klub je velmi ambiciózní, takže jsem chtěl zase další mistrovství vyhrát, věděl jsem, že ho budeme pořádat, že ho v té sezóně, takže na mě byl velký tlak, já jsem sám na sebe ten tlak přirozeně vytvořil, protože jsem chtěl na domácí mistrovství vyhrát. Nepodařilo se nám to teďka zpětně, byli jsme zase druzí, ale věděl jsem, že prostě něco musí jít už na jinou kolej. Potažmo vlastně narodil se mi syn, mám rodinu, takže pro mě to bylo takový rodina, jo, žena, syn, potom v trénování prostě elitní kategorie, šéf, trenér už vlastně mladších žáků, přípravek elevů, do toho ještě jako hráč, pak ty dlouhý výjezdy, ta první liga, že jo, co si budeme, jo, to bylo Ústí, Vary tehda ještě, že jo, prostě to bylo takový náročný, takže já jsem z něčeho musel slevit a říkal jsem si, že ta hráčská role může jít trošičku na tu druhou kolej. Já jsem úplně tehdy neskončil, já jsem se přesunul do B týmu našeho, kde jsem tam taky hrál poněkud aktivně, ale ano, aktivní hráčský kariéry jako takový na nějaký úrovni jsem slevil protože jsem měl důležitější priority, kterým jsem se chtěl vlastně jako věnovat. No. Já jsem někde četl, že tvým snem, a nejenom četl, je to prostě i vidět podle tvé kariéry, bylo trénovat vždycky děti. Máš taky vystudovaný vysokoškolský obor učitelství tělesné výchovy pro základní a střední školy. Tak jak se z tebe, trenéra, který chce, nebo člověka, který chce trénovat děti, najednou stane superligový trenér mužů? To je strašně dlouhý příběh. Tak zkrátit, dobře. Abych ho zkrátil a nepraskla vám všem z toho hlava, jako je mým zvykem dlouho mluvit, tak tím ten sen je vlastně pořád. Teďka možná střílím do vlastních, ale vlastně já ještě jakoby tak moc pohlcený tím seniorským florbalem v roli trenéra jakoby nejsem. Jsem v tom hrozně čerstvě, takže se snažím furt to vstřebávat, učit se, prostě každý den nad tím přemýšlet, jezdím do Prahy prostě za těma největšíma kapacitama, ale i mimo florbalovýma, aby jsem se posunul dál jako člověk, jako trenér. Ale ten sen je furt ta mládež, protože mě k tomu přivedla
nějaká vlastní vůle, ale to udržení u těch dětí, to mě udržela vlastně moje žena teď už, Gabča, která se mnou procházela veškerý vývojový psychologie, jak se ty děti formovaly. Naučila mě, jak se tím chovat, jak nad tím přemýšlet. Ta mládež tehdy byla prostě a je jedna z nejlepších v té republice, takže mě to hrozně zajímalo, že jo. Já vlastně mimo to pořádám svý dětský letní tábory, že jo, takže moje mamka je učitelka mateřské školky, jo, takže já jsem prostě byl tak jako provázaný v tom životě a jsem těma dětma. I ten přístup k tomu svému synovi takový jako mám, že se snažím nad tím jako hodně přemýšlet a aby hodně sportoval a tak. A proto to je vlastně takový, že mě zajímají ty děti, no, že jsem v tom vlastně v podstatě byl asi vychovávaný, no. Jak náročný byl ten skok z trénování starších žáků přímo trénování těch mužů? To jsem nedopověděl tu otázku vlastně od tebe, Ondro, no, že já jsem tam úplně nezačal mluvit o tom superligovým trenérovi, teď už, omlouvám se, ale dobře, navážu. Vlastně trénoval jsem starší žáky, ano, měli jsme tam vlastně ten úspěch, lomeno neúspěch toho finále na té domácí vlastně hale a vím, že se tam řešila, nevím, jak to přesně bylo, ale vlastně s Mirkem Vybíralem nějaká jakoby jeho další štace v Buldocích. Vím, že tam nakonec obě strany se jakoby nedohodly na jeho působení. Klub byl dlouho v té první lize, i pod tím jeho vedením se nepodařilo vlastně přejít přes brány čtvrtfinále, pokud se nepletu, že s Kladnem, tam jsem i dokonce já jel na ten poslední zápas z hor, aby jsme tomu přidali další vlastně část do té skládanky, nepodařilo se to. A ten klub si myslím, že cítil potřebu změny, ale radikální změny. Takže prostě někoho, kdo u toho vůbec nebyl, kdo s tím neměl zkušenost, někdo, kdo tam něco jiného přinese. A tehdy si pamatuju, že jsem vlastně byl doma, ještě než jsme měli to mčr, já jsem se snažil vlastně jakoby nabírat sílu a přijel za mnou vlastně Míra Mikšl, řešili vlastně s výkonným výborem působení, nepůsobení toho Mirka Vybírala v našem klubu dál. Tak za mnou přijal na kafe, řešili jsme spolu nějaký návrhy, jak to posunout celý dál a co mě zarazilo, tak z něho vlastně vypadlo, že i výkonný výbor uvažuje o tom, že by mě oslovili jako hlavního trenéra mužů A. A já jsem k tomu měl vlastně jenom jedinou podmínku, když jsem nad tím potom přemýšlel a po mčr starší žáků se k tomu nějak vyjádřil, kdy už bylo jasný, že Mírek Vybíral vlastně z klubu odejde. Tak jsem k tomu měl jako nějaký podmínky a jedna z těch podmínek byla, že to chci dělat podle sebe. Že nechci být vedený tím klubem, jak to mám dělat, že to podle mě bylo tady jako hodně, ale že to chci dělat úplně jak chci já. Takže ano, ne zas úplně one man show, tak bych tomu jako neřekl, ale bylo tam tolik prvků, který jsem vlastně změnil úplně a s naprostým jako 100% rizikem. Nevěděl jsem, že to bude fungovat. To jsem prostě změnil, totálně jsem vlastně to překopal. Do jisté míry jsem k tomu lehce přistupoval jak k těm dětem, protože mám hodně takovej ten lidský přístup. Já se snažím ty lidi, který trénuju, vést lidsky, aby tam byla hlavně upřímnost, férovost a ta lojalita a to odhodlání, takže jsem jenom měl ty podmínky, klub mě řekl OK, tady takhle, jak to máš naplánovaný, ta vize, kterou máš, tady ta krátkodobá, ačkoliv je i dlouhodobá, tak je pro nás správná, my do toho jdem, je to prostě win-win pro obě strany, klubu se to líbilo, OK, takže jsem to vzal s těma podmínkama, které jsem si nastavil, jsem do toho šel a snažil jsem se vlastně i tak dále posouvat, ale doteďka si myslím, že to bylo správný a je to správně dále dělat podle mě. Nemáš někdy jako trenér chuť naskočit do toho zápasu, když se třeba nedaří? Neláká tě ještě jít na hřiště? Jasně, nebudu lhát. Ty choutky tam jsou, no. Já se snažím i klukům spoustu věcí třeba ukazovat, aby to viděli, protože myslím si, že jako hráč jsem ty zkušenosti nabral obrovský. V tom nynějším týmu tak jsou někteří hráči, kteří ty zkušenosti mají. Většina z nich je obránců, těch starších. A těch útočníků s takovýma zkušenostma, jako jsem měl já, nebo jako mám já. A zase pozor, neříkám, že to jsou nějaký reprezentační zkušenosti, ale prostě ty zkušenosti, které mám a které mám navnímaný, tak si myslím, že jsou jako velký a snažím se hlavně v té roli toho útočníka říkat těm hráčům a
jim to simulovat na tom hřišti, takže mnohdy, když si tu hokejku jako vezmu do ruky, mám tam i tu svou starou čepel, když si vezmu třeba mrazíkovou hokejku a nebudu lhat, že jako jo, no ještě bych jsem si teď, když jsme postoupili, že jaký by to bylo, kdybych tam dal nějaký goleček před vodovkou, před našima divákama, který jsme zase jako zaktivovali a zaktivizovali, jak se to teďka říká moderně, a chodím na ty zápasy, no neříkám, že by se mi to nelíbilo, no. Občas prožívám ty góly jako hráč na té střídačce, takže jasně, no, mám ty choutky obrovský. No to my taky, to prožíváme jako hráči ty góly, to si myslím, že jde slyšet dost. Je to tak. Asi si každý dokáže představit, že ta funkce toho trenéra není jenom o tom chození na tréninky, chození na zápasy. Nějak stručně můžeš shrnout, co všechno ty vlastně musíš dělat jako trenér. Určitě, i já se v tom vlastně posouvám, nedokážu úplně říct, co všechno bych měl dělat, podle mě je to jakoby obrovská jako škála informací a věcí, co ten trenér musí jakoby dělat. Co v podstatě dělám? Naučil jsem se hodně pracovat s videem, u té mládeže jsem s tím vlastně neměl takovou jakoby zkušenost, aktivní zkušenost vždycky před nějakým finálovým zápasem nebo před nějakýma vlastně jakoby důležitýma vlastně fázema té sezóny jsem se snažil jakoby opravdu to video třeba tam jakoby zapojit, ale teďka s tím videem pracuji v podstatě furt. Máme ho na zápase, máme ho v průběhu zápasu, máme ho v šatně, máme ho před tréninkem občas, máme ho vlastně před videoporadou, já se s ním snažím pracovat, takže to video máme furt, to je ta jedna věc, co dělám hodně. A ta druhá věc samozřejmě dělám si nějakou analýzu toho soupeře, který nás čeká. Snažím se si projít nějakou jakoby svoji databanku těch věcí, co o tom soupeři mám se sbíranou, nebo se radím s ostatníma trenérama, kteří s nima třeba hráli, nebo nějakou zkušenost s nima, nějaký feedback z jejich strany. A pak samozřejmě projíždím taky to video, aby jsem věděl, co nás čeká, a s tím se snažím pracovat, aby jsem ty kluky v tom týmu na to nejlíp připravil, jak můžu. To je vlastně na první věc. Samozřejmě pracujeme i s nějakou jakoby koncepcí a metodikou, kterou jsme si jakoby řekli. Jsou tam nějaký makrocykly, mikrocykly, se kterými se snažíme a tak dále. Jo. Roční tréninkový plán, aby jsme se tomu jakoby co nejvíc přizpůsobili, a nejvíce samozřejmě snažím pracovat, nebudu lhát sám ze sebou. Musíme se určitě pobavit taky o té sezóně, která už se blíží. Já už jsem dělal teda rozhovor s Martinem Svatoněm, s novým kapitánem, ten mě to tak trošku nastínil, ale rádi bychom to asi všichni slyšeli od tebe, nějaký cíle, očekávání, jak ta sezóna, neříkám, že může dopadnout, ale jak je na ní tým připraven. Máte těžký start, 3 zápasy venku, Vítkovice, Tatran a Kladno, takže co třeba konkrétně od těchto 3 zápasů očekáváš, jak se na ně těšíš? Tak zaprvé na tu sezonu se těším hodně. Zasloužili jsme si to, právem jsme postoupili. Udělali jsme vlastně v té prvoligové sezóně obrovský progres, takže pokud bychom na to neměli, tak bychom nepostoupili, takže za mě tam patříme a moc se na to těším. I já jako z pozice trenéra budu muset vnímat věci, o kterých se mě ani nezdá zatím, strašně se na to těším. A ta sezóna, jak si to představuju, nebo co se mě honí hlavou, já bych chtěl osobně jako trenér skončit tak, aby jsme v té sezóně 25-26 byli v Superlize. Jak? Nedokážu říct, vůbec nedokážu tipnout, podle mě na to nemám ani jakoby, nechci říct právo, ale nemám na to tak moc sbíraný zkušenosti, abych si to dokázal říct. Nebo všem ostatním, možná to bude přicházet třeba v té sezóně, třeba, budeme se v půlce sezóny bavit o tom, že jo, tak 10. místo je reálný, nebo třeba taky ne, ale mým snem do té sezóny a cílem je působit v ní i v ročníku 25-26. Na závěr tu máme nějaké otázky od našich diváků na Instagramu. Tak začneme touhle otázkou. Chybí ti hraní za A-Team Bulldogs? Jasně, chybí mi. Určitě to byl někdo z našich mládežníků, ale jasně chybí mi určitě. My jsme teďka, jak jsem už říkal, my jsme teďka extrémně, máme vlastně takový propojený, přijde mi to takový hodně jakoby rodinný, máme prostě skvělou partu v tom A-Teamu, za mě je to
tým, ve kterým já sám bych chtěl hrát. I tak jsem se to snažil jakoby formovat ten tým. Snažil jsem se s nima mluvit tak, jak mně by se to nejvíc líbilo. A je to zdravý, to jádro, ty perfektní vztahy, jo, hráči, co mají nějakou roli, nehrajou čtvrtá lajna. Vlastně nějaká tady sporadická činnost v těch 2 lineách nebo v tom základu. Tak k tomu velmi dobře přistupují. Prostě ten jejich morál je neuvěřitelný, takže ten tým takový jako celkově je za mě fantastický. Já jsem za něho hrozně rád a chtěl bych v něm hrozně být. Ale i ta stránka vlastně těch podmínek toho klubu, to by mě hrozně jako bavilo vlastně, protože ty podmínky, které ten klub teďka těm hráčům nabízí, tak jsou diametrálně odlišný, jsem zažil já. Strašně se mi jakoby líbí. A práce toho realizačního týmu, kdybych byl v očích hráče, tak je taky výborná. A diváci, ty jsou teda fantastičtí. Za mě byli taky dobří, vůbec to nemůžu hodnotit, že nebyli, nebo to. Ale teďka jsou prostě nějací a mně se hrozně líbí, jak fungují. Mají tam velmi dobrou partu, základ, prostě takový ty ultras, dejme tomu v úzovkách, ty rodiče těch hráčů, že máme mladý tým, to je famózní. Takže ano, chtěl bych hrát, no, ale už vím, že to nebude. Tohle je taková zajímavá otázka. Jak vnímáš, že ženská složka, možná to pojďme stáhnout jenom na A tým, má lepší výsledky než mužská, ale jo, říkám, na A tým to pojďme stáhnout. Je už delší dobu v extralize, v nejvyšší soutěži. O mládeži bych se úplně nebavil, tam si nemyslím, že to je zas tak diametrální rozdíl. Junioři 2 roky zpátky, že jo, bronz v C lize, starší žáci 3krát za sebou stříbro na MČR, takže tam bych to vypustil, ale ten A tým. Už jsem radši zapomněl na tu otázku, takže si to ještě jednou připomenu. Takže jde vlastně o to, jako co říkám, na to, že mají v podstatě ženský nebo ženy a lepší výsledky než muži. A dlouhodobě, jasně. Nebo zase tak dlouhodobě ne, teda oni se taky trápili pár let zpátky. Jasně. Tak dobře, když to vezmu tím pohledem pro mě stěžením, a to je dávání gólu, tak si myslím, že jsme na tom líp. Protože ženy se s tím dlouhodobě trápily, ale já teďka vlastně se zaměřuji na to hodně s těma mužema i v mládeži, aby jsme dávali góly. Aby jsme dávali góly v té první lize se nám protrhla síť, že jo? My jsme měli zápasy, 14 brankový zápasy, si nepamatuju, že jo? Já jako hráč, jo? Ale dalo by se říct, že když to řeknu v globálu, nebudu počítat teda ty mý góly a to, tak ano, ženy ty výsledky mají jako lepší, respektive hrajou tu extraligu. No já doufám, že si jim co nejdřív přiblížíme, že prostě budeme ty výsledky mít jako stejný. Jo, kdyby to bylo to 5. místo, ženy teďka teda samozřejmě mířijou víc, že jo, tam určitě jako si to zaslouží 3. prostě nějaký další příčky určitě prolomit semifinále, prostě jako to bych jim hrozně přál. Ty složce a tak doufám, že se taky k ním co nejdřív přiblížíme. Musíme se etablovat a budeme určitě to. Ale že bychom nějak se soutěžili nebo porovnávali, to ne, my jako moc takhle extrémně jakoby v rámci procesu ty ženy jako neřešíme. Teď trošku osobní otázka. Jaký je tvůj nejlepší, nejoblíbenější moment ve tvé hráčské kariéře? Těžký. Je to asi gól v C lize juniorů, když jsem byl prvoročák junior, vlastně pod Davidovým vedením s 4 ročníkama a hráli jsme zápas proti Tatranu Střešovice na domácí palubovce. Myslím si, že jsme vyhráli 6-4 a já jsem dával góla podle mě a teďka fakt nevím, buď to bylo na 4-4 nebo na 5-4 z takové situace, kterou jsem si celý ten rok představoval a na každém tréninku zkoušel z výběhu vlastně z rohu, abych táhl ten míček zpoza těla a vlastně měl hlavu furt nahoře a hledal místo nad nohou a pod rukou na přední tyči. A já jsem ten gól vlastně tam dal. A my jsme vlastně paradoxně v tom zápase ještě neměli vlastně ty naše top hráče, kteří hráli vlastně playoff současně za tu mužskou jako superligu, takže jsme tam byli v podstatě taková ta druhá juniorská lajna v tom zápase první a mě se tam podařilo tady ten gól, který byl podle mě dost důležitý, že jsme ten zápas vyhráli, tak ten asi v mý hráčské kariéře byl ten nejlepší. Celkově dáváš góly, nebo dával si góly, co jsme tě zažili z brankové čáry, dá se to považovat za takovou tvoji kancelář, jako Ovečkin má svoji, Grecky má svoji, tak Konečný má taky svoji na brankové čáře? Asi jo, no. Já
nevím proč, ale já se prostě převážně vlastně 2/3 u té soupeřové střídačky v tom u toho křížku prostě na té brankové čáře cítím jak doma a prostě když mi tam letí jakýkoliv prostě míček, tak se prostě snažím dát vždycky gól. A fakt je to tam hrozně komfortní a já nevím proč, ale ani superligový golmani prostě to neuměli chytat, ať to letělo po zemi, 20 nad let prostě nahoru a mně se to začalo hrozně líbit. Jo, prostě třeba s Haltmim na tréninku, jo, prostě tehdy to byl můj golman, že jo, Haltmi, prostě on se to snažil taky, pojď koni, střílej toto, Grco, nahrávej, tam šlo prostě několik takových nahrávek a střel, třeba jenom prostě v průběhu tréninku, on to prostě věděl ten Haltmi, a stejně se mu to třeba mnohdy jako nepodařilo jakoby chytnout. Zdravíme Jakuba Haltmara. Čau Haltmi. Je to docela blízko střídačce, že jo, tak potom se taky nedivím, že se z tebe stal trenér. Ty ovace jsou výborný, že jo, když dáš ten gól, že jo, zapumpuješ, že jo, šuplíky, famózní. No nakonec taková zábavnější otázka. A moje taková podotázka. Který klub máš nejradši a proč právě Hattrick Brno? A moje podotázka zní, kdo si myslí, že to napsal. Asi vím, kdo to napsal. Napsal to podle mě Lukáš Paták. Správná odpověď. Se kterým jsem byl teďka vlastně na školení a se kterým se snažíme pracovat vlastně od olympiády dětí a mládeže. Nějaký spolupráci, nějaký osobní rovině. Máme podobný jakoby názory a podobný humor. Myslím si, že nejlepší klub v Brně je Bulldogs Brno. Já nechci to jako stavět do roviny, že někdo je výš, někdo je níž. Já se snažím jako člověk koukat ke všem stejně. Pro mě není Bulldogs v rámci nějaký roviny klubový, že se s někým jiným budu bavit v klubu. Něco víc, určitě ne, ale tím, co já reprezentuju, pro mě je Bulldogs Brno logicky to nejvíc, co může být, ale v rámci jakoby postavení v Brně nebo v rámci soutěžení nějaké rivality vůbec všichni jsou si rovní a prostě Brno si musí pomáhat, aby rostlo. No. Tak to jsou dobrý slova na závěr, si myslím. Ideální na to, doufejme, na toto ukončit. My ti moc děkujeme, že jsi přišel, že jsi udělal čas. Děkuji za pozvání. A tím můžeme náš první díl ukončit, takže se mějte krásně a příště zase naslyšenou. Mějte se krásně.